Krásný den. Dnešní téma je reflux, neboli zvedání se žaludečních šťáv, vracení se nahoru, pálení žáhy se mu také říká. A tohleto nepříjemné vlastně je způsobeno takovým neúplně funkčním svěračem mezi vaším žaludkem a jícnem, který propouští vaše žaludeční šťávy zpátky směrem nahoru. Pak se vám objevuje taková ta kyselá chuť, taková ta divná, jako kdyby jste se trošku pozvraceli. Máte tady v tom trávení až do krku takové divné pálení. Takže tohle je vlastně způsobeno jednak tím, že nemá správnou funkci ten svěrač a současně váš žaludek nemá dostatečnou energii, aby poslal tu výživu zpracovanou, ty žaludeční šťávy, ty enzymy směrem dolů, vlastně do další části trávicího traktu. Takže my se zaměříme zejména na oblast žaludku, ale také souvisejících orgánů trávicích z jedné strany sleziny a slinivky, z druhé strany žaludku, jater a žlučníku. A tohle bude dnešní téma. Kdo mě neznáte, jmenuji se Monika Schindlerová alias Monči. Jsem průvodkyní na cestách proti stresu, lektorkou čínského energetického cvičení Qigong, reflexní a celostní terapeutkou. A vítám vás jak na mém YouTube kanále, či na dalších sociálních sítích, nebo v mé skupině Monči cesty proti stresu, kde probíhají tato pravidelná cvičení. Dneska v novém módu, kdy cvičení není vysílané live, ale je předtočené tak, aby byla lepší kvalita obrazu. A uvidíme, jestli se vrátíme opět k živým vysíláním, nebo budeme pokračovat tady v tom módu. Budu ráda za vaši zpětnou vazbu a současně, když napíšete do komentáře také, jestli vám vyhovují časy vysílání, jestli chcete zveřejňovat každé nové video vždycky v úterý ráno, nebo jestli byste preferovali něco jiného. A současně připište témata, která vás zajímají, na která byste potřebovali, abychom se ještě víc zaměřili, nejenom v rámci cvičení, ale třeba i nějakých povídacích nahrávek. Tak, a myslím, že na úvod toho bylo až dost. Půjdeme na to, nebude to dneska nějak hektické, tak znamená, že my se zaměříme tady na tu oblast a potřebujeme jí dodat energii. Energii krásně můžeme dodat přes teplo a také přes svůj dech. Takže teďka to krásně propojíme. To znamená, že půjdeme s jednou dlaní, kterou přiložíme tady na oblast podbříšku a druhou na oblast bránice pod hrudní kostí a budeme chvilinku se soustředit a dýchat pod své dlaně. Budeme dýchat nosem a s nádechem pozorovat, jak se ty dlaně nadzvedávají a s výdechem pomalinku klesají. Nestydíme se za bříško. Krásně nadechneme až do bříška. Některé ženy mají problém, že zatahují stále bříško a potom ten dech tam radši ani nedovedou, aby se jim náhodou nezvětšilo, ale současně ochuzují právě o tu výživu z dechu své trávicí orgány a spoustu dalších orgánů uložených v břišní dutině. Takže skutečně zkoušejte i během dne se na chvilinku zastavit a zavnímat, kam ten dech váš putuje a dát mu plnou pozornost. Zkuste ho trošičku sklidnit, prodloužit fázi nádechu a fázi výdechu. A dáme si ještě jeden nádech a výdech.
Super, tady to sklidnění dechem je i velmi antistresové a spousta problémů právě s refluxem může souviset i se stresem, s tím, že jíme v kvapu, nedáváme si pozor na to, co jíme, sledujeme u toho nějaké zprávy a prostě ten žaludek dostává k tomu jídlu i spoustu vjemů, takže najednou se zablokuje to jeho zpracování, protože neví, co má, jak se říká, dělat dřív. Takže jíst v klidu, pomalu rozžvíkat potravu, to je také základem prevence proti refluxu. My si teďka přiložíme tady takhle prsty pod konec klíční kosti a budeme masírovat zhruba tady takhle oblast toho žaludku nahoru dolů, bříšky prstů, aby jsme si tady zase nastimulovali ty dráhy. Super. Můžete to dělat i třeba jenom z vrchu dolů, a abyste si jako pomyslně stahovali tu šťávu a u toho ještě vydechovat takový jo, takový vydechnuto dolů. Tak, my si teďka přiložíme dlaně, střed pravé dlaně nebo tři prsty pod pupíkem přes levou a budeme točit kolem pupíku jedním směrem. Tak a zase se soustředíme, zase dýcháme až do bříška, dýcháme pod ty dlaně a provádíme kroužky. Ideální je kroužit 36krát v jednom směru a 36krát v druhém směru. Takže si to klidně můžete pak doma napočítat, otočíme směr. Já to teďka nepočítám, ale můžete pak samozřejmě dělat poctivě, vybrat si z celé sestavy prvky, které vám budou dělat nejlépe na ten váš konkrétní problém, ty, které zvládnete, po kterých budete cítit úlevu. Takže i tohle může být taková rychlá prevence. Vy jste v práci a nemůžete vlastně cvičit někde jako na podložce nebo v nějakém prostoru, ale potřebujete si rychle ulevit, takže třeba i na toaletě si můžete takhle nastimulovat oblast kolem podbříšku, pomasírovat tady tu dráhu, žaludku a krásně, krásně si to ulevit. Postavíme se teďka trošičku širší postoj a budeme dělat přetáčení s tím, že přední ruka bude dopadat tady do oblasti podžebří a zadní do oblasti ledvin. Tak a vytočíme se na špičce a přetočíme celý trup. Tak. Krásně stimulujeme jedna na jedné straně vepředu slezinu slinivku žaludek a na druhé játra se žlučníkem a vzadu postimulujeme hezky ledviny. Tak. A podívejte se až za tělo. Super, nechte ruce volně, volně dopadat. Tak. A tady na tu boční stranu jsou výborné úklony, takže my půjdeme s výdechem na jednu stranu, na druhou stranu. A budeme chvilinku uklánět na jednu a na druhou. Výdech, nádech, výdech. Nádech. Krásně se tím odevírá právě tady ta oblast žaludku.
žaludku a současně dráhy, které vedou po buční straně nebo přes střed trupu, se krásně otvírají. I tady nadechneme až do bříška a s výdechem co nejhlubší úklon. Máme lehce pokrčená kolena, nejsme v napětí, jsme v základním postoji. Tak a půjdeme pomaličku dolů. Teď si ukážeme stání, které zase můžete aplikovat dokonce až 10 minut stát v této pozici, kdy máme nohy na šíři boku, lehce podsazenou pánev, malinko jako kdyby záklon, ale neprohýbáme se tady v bedrech, ale otvíráme ten hrudník, abychom napnuli tu oblast žaludku a jako bychom podepírali strop a díváme se, vyzkoušíme to chvilinku a dýcháme zase do bříška. A jenom vydržíme. Tady vás můžou trošku bolet ruce. Pomalu za krkem. Ale zkuste si najít pozici, kde to zvládnete. Úplně nadechni do bříška a vydechni všechno napětí. Kdo vás dlouho trápit, ještě dáme jeden nádech a výdech. A pomaličku s rukama klesáme dolů. Tak. Postavíme se nohama k sobě. Dáme si cvičení, které tak zase podpoří obě polarity, obě ty strany toho našeho trávení, to znamená, aby spolupracovaly játra, žlučník, slezina, slinivka a žaludek a všechno trávení nám krásně fungovalo. Tady se nadechnu. Představte si, že tady držíte kouli, která má dvě části. Nadechnu se do dlaní. Teď kouli rozpojím a s výdechem půjdu podél těla do propnutí. Vtáhnu pupík, ať se neprohýbám v bedrech. Ruce jsou co nejblíž u těla a jsou tady zalomená zápěstí. Je to strečová forma z 8 kusů brokátu. S nádechem uvolním, ruce se na chvilinku potkají, zase propojím tu kouli a s výdechem vytáhnu, vytáhnu, vytáhnu. Nádech a výdech. Můžete si zase u toho mentálně představovat, jak nadechujete energii, krásné světlo do žaludku, abyste ho podpořili a s výdechem, jak ty šťávy stlačujete směrem dolů ze žaludku do střev a nádech a výdech. Nádech povolím a výdech vytáhnu. Úplně se propni, zalomená zápěstí. Krásně protáhneme. Nádech a výdech. Půjdeme naposledy. S nádechem se ruce potkají, stáhnu dolů, zakončím nádech, tady jako kdybyste nasáli krásné bílé světlo a napouštíme ho neviditelně, vizualizačně do celého těla. Krásně podpoříme celé fungování, celý systém. Tak, dáme si jedno takové nepopulární cvičení občas.
kdy stojíte na jedné noze, je lepší stát mimo podložku, budete cítit lepší stabilitu a podpoříme zase dráhu sleziny, slinivky a žaludku. Takže zakořeníme si tu nohu, na které stojíme, druhá se zvedne, opřeme o pomyslné zdi, náš pohled upřeme na pevný bod, já se teď na vás krásně dívám, a snažíme se vypustit, jako kdybyste spustili kotvu, všechny myšlenky dolů a mít prázdnou hlavu, abyste drželi stabilitu. Přitáhneme koleno k hrudníku, pak zanožíme a vytahujeme ruku podél ucha, krásně patu tlačíme k zadečku, aby se nám protáhla přední strana stehna, kde vede dráha žaludku. Ruka se natahuje nahoru ke stropu. Chceme stáhnout krásnou žlutou barvu, která podpoří naše trávení. A vydechneme pusou všechny myšlenky, všechny přebytečné, kdy se staráme, co bylo, proč bylo, jak to dopadne, jsme v minulosti nebo v budoucnosti, pořád se nám točí v hlavě miliony věcí, proč se nám něco stalo, proč to takhle dopadlo, nebo jak to dopadne, jestli se to povede, nepovede a tak dále. A tohle všechno blokuje naše trávení. Takže nádech nosem, výdech pusou. Všechny tyhle myšlenky propustíme ze svého systému. Ještě jeden nádech a výdech. A povol, uvolni, vytřepej. Půjdeme na druhou nohu a teďka budeme vydechovat nosem a tu výživu právě pošleme do levé přední části trupu, do sleziny, slinivky a do žaludku. Postavíme se na druhou nohu, zakořeníme, zvedneme tu druhou. Tady máme pomyslné zdi, zase pevný bod. Kdyby jsme spouštěli ke kotvě, potom lánku všechny myšlenky z hlavy, ať je prázdná a držíme stabilitu. A krásně se srovnáme, přitáhneme koleno k hrudníku a pak zanožíme pata k zadečku, kolena k sobě, loket k uchu, natahuju, stahuju žlutou, nadechuju nosem žlutou, vydechuju nosem a posílám žlutou řeku do levé přední části trupu, do sleziny, slinivky i do žaludku. Pokud se vám nedaří držet stabilitu, můžete se opřít o zeď, ale zkuste co nejvíc propnout tu nohu, aby se naplo stehno, co nejvíc zanožit, abyste cítili napětí na přední straně stehna po dráze žaludku. Ta je tady teďka pro vás klíčová. A povolíme. Teď jsem se ztratila koncentraci. Vidíte, stačí jedna myšlenka mimo a už se bortíte. A ještě si dáme takové poslední cvičení, kdy před tělem budeme přetáčet dlaně. Jenom tak si pošulichejte, abyste zase všechno, co neslouží a neprospívá, odešlo. Tady je nádech, výdech. A naposledy na každou stranu. Super. Celé to zakončíme. Nádech. A výdech. Půjdeme ještě jednou.
Nádech, zase si vizualizujte, jak napouštíte to krásné světlo. Úplně celé tělo pročistí, napustí, vyživí a všechno nepotřebné odchází z vašeho těla. Středy chodidel ven. Budu ráda, když dáte odebírat, sledovat můj kanál, pokud jste na YouTube, pokud jste na jiných sítích, určitě dejte like a komentář, co byste potřebovali za příští téma a já se zase s vámi těším příští úterý na viděnou, naslyšenou, nacvičenou.